Sorry. Preparate i fischi. Ah, sono baracco, cosa vi? A pompa è nascita nel bocciglio. Ačko. Mám. Jasný. Mám. Pojď se to dát, nebo Až. A tebe narazí jak moc často. Vítáme. Červená vzadu. Tak čistý borci. Necílet, svoji. Pojďte. Dostal o tři. A jde jeden ležel přímo naproti kodu vedle palice. To by tady jaký ten někdo dveře. Máš? O, Kuba. Pojď. Náš? Jo. Taky jsem začal jít obešel. Aha. Zbýval nechodil. Tam ležel to. Můžu na to bylo dva jít, promiň. No já právě proto ti říkal sorry, jo. Nebo jak je ta první čekáčka před tím ruč. Dobrý. Oba? Co to stalo? Já jsem tady vytáhl i skoro bude. Až. Stop. Ah.
Jo. Jako přidávaj pozor, nebo? Přidávaj pozor. Já jedem to. Minus. Možná půjde tady. Dobrý. To je můj mobil, lol. No to. Před náma. Okay. Levá strana, dva. Jako připravte se, ne? Nezuměl. Pravo, pravo, pravo. Chudák. Co?
같은 데다. 들어봐. 그럴 겁니다. 데스크. Můžeš, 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 klidně, já tady mám ten převěk. Jako je to svinstvo docela, no, zase takhle vytáhlý, vole. Opakuj. Myslím si, že teďka budou tou... tím předem, protože vole, tím bokem to nešlo, uvidíme. Prava, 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 jde. Do cadu. Jdu. Keep it up.